Paní inženýrka architektka Marie Vlhrábová je ředitelkou mezinárodního veletrhu For Interior. Dobrý den. Dobrý den. Jaký ten veletrh letos je a z jakých se skládá sekcí? Veletrh se skládá ze tří základních sekcí. Nejznámější a nejhlavnější je sekce For Interior, což je veletrh nábytku a designu nábytkového. Potom tady máme sekci For Decor a For Present, což jsou dárky, dekorace, bytové doplňky, tapety, koberce a všechno, co do interiéru patří. A poslední sekce, nejnovější, je For Gastro and Hotel. A to je vlastně sekce vybavení hotelů a restaurací. Zdá se, alespoň je to náš subjektivní dojem, že zájem vystavovatelů i návštěvníků stoupá. Přes situaci, která je na našem trhu a v naší ekonomice, máme opravdu velký zájem vystavovatelů. My jsme letos vlastně zvětšili veletrh o jednu halu. Máme obsazeny všechny haly letňanského výstaviště, takže z toho máme radost. Nejvíce se nám rozrostla sekce nábytku a potom také sekce veletrhu For Gastro and Hotel. Ovšem, nejsou to jen tyto veletrhy, ale také doprovodné programy. Doprovodné programy nejvíce máme v sekci For Hotel a Gastro, tam jsou různé vaření kuchařů a tak dále, předvádění, máme tam přímo Italy, které dělají italské pizzy, ale určitě také děláme doprovodné programy o designu, což je velmi důležité, měli jsme tady významné designéry, kteří tady mluvili, máme tady poradenské centrum architektů, takže každý návštěvník si mohl zde vlastně nechat navrhnout interiér. Paní ředitelko, co vás nejvíc potěšilo jako ředitelko a co vás osobně nejvíc zaujalo? Já bych nejdřív řekla, co nás potěšilo. Potěšilo nás, že máme 465 vystavovatelů, což je opravdu hodně. Máme velký nárůst oproti loňsku. Přibyla nám výstavní plocha o 30%, což je opravdu významný počin v dnešní ekonomické době. A co nás těší, první den přišlo hned o 30% více návštěvníků, takže i návštěvnost bude určitě vyšší než v loňském roce. A jinak největší nárůst a největší zajímavost je veletrh For Gastro, kde přišlo hodně nových vystavovatelů. Je tam velký zájem ze strany návštěvníků. Takže věřím, že tato sekce se nám do budoucna hodně rozšíří. Co sem podle vás láká stále více vystavovatelů a návštěvníků sem do výstavního areálu v Letňanech? Do letňanského výstaviště se nyní investovaly velké prostředky, což je vidět na dvou nových halách, které byly postaveny v loňském roce a zkolaudovány. Proto i může být veletrh větší, protože zde máme nové haly. Byly obnoveny restaurace, máme zde dvě nové restaurace, samozřejmě toalety a další zázemí zde máme lepší. A také parametry nových hal jsou významné, protože máme možnost zavěšování, je tady velká zátěžnost, takže proto vystavovatelé se k nám vrací a samozřejmě region Prahy je velmi atraktivní pro Českou republiku. Proto si myslím, že nyní veletrh nábytku je nejvýznamnější v České republice právě zde v Praze a právě zde v Letňanech. Tohle je podzimní část mezinárodního veletrhu For Interior, ovšem čeká nás ještě ta jarní. Přesně tak, my děláme veletrh nábytku a veletrh interiéru dvakrát do roka. Chtějí to jak vystavovatelé, tak to chtějí i návštěvníci, protože potřebují obnovit interiér dvakrát do roka. Ta jarní část se koná v březnu, podzimní se koná v září a na jaře je to veletrh For Furniture, je u toho i zahrada For Garden a máme tam také část For Office, což jsou kanceláře. Já bych určitě ráda pozvala všechny, aby se přišli podívat jak na jarní, tak na podzimní běh a jinak je možné se podívat na stránky ABF, www.abf.cz, kde jsou všechny informace o našich veletrzích. V areálu jsou také technické novinky, jaké? Samozřejmě naše veletržní správa se snaží jít s dobou. V loňském roce jsme nově zavedli QR kódy, na každém stánku je QR kód, každý si může stáhnout vlastně veškeré informace o firmě, o jednotlivé v každé hale. A v letošním roce máme nově mobilní aplikaci pro chytré telefony, iPhone a smartphone. A tam vlastně jsou veškeré informace, ty, co máme na webu, ale ještě i mnoho dalších. Například to, že návštěvník, který přijde, si tam zadá, kde stojí, zadá si firmu, ke které chce jít a hned mu vyskočí plánek, kudy se nejlépe dostat k firmě. Jsou tam samozřejmě doprovodné programy, kde se může rovnou registrovat a další vlastně věci a informace. A kromě toho, pokud si jednou stáhne tuto aplikaci, tak už vlastně o našich veletrzích vždycky bude mít veškeré informace, takže to není pouze pro tento nábytkový veletrh, ale i pro další veletrhy, které nás čekají. Děkujeme za rozhovor a gratulujeme k úspěšnému veletrhu. Také děkuji.